dobrovolnictví je vřelost. Já jsem teďka nad tím přemýšlela, že vlastně zjišťuju, že žijem v době, která je strašně orientovaná na hmotný zisk, na množení statků, takže právě někdo v takovéhle době se zabývá něčím takovým, jako je dobrovolnictví, to mi přijde jako velká známka nějaké duchovní vyspělosti, bych řekla. No. My jsme se k tomu docela dlouho odhodlávali tady v Budějovicích a nakonec se sešla taková docela dobrá sestava těch zaměstnanců jednotlivých center. Tohle konkrétní setkání má ten smysl, nebo my si klademe za cíl představit dobrovolnictví studentům tady z Českých Budějovic, aby jsme v rámci Evropského roku dobrovolnictví jim představili to, že dobrovolnictví funguje i v Budějovicích, že něco takového je, že to není sprosté slovo, že se můžou zapojit. Tak pro mě třeba je to taky povzbuzující, že se dokážeme zhodnout ta centra, která by měla být možná spíš konkurencí, tak přesto dokážeme udělat něco společně. Tohle to by mělo poukázat na ty možnosti toho dobrovolnictví. Že to nejsou třeba jenom ti seniori, že jsou to lidi s postižením, že jsou to děti, které potřebují pomoc s doučováním, že těch možností je strašná spousta. A ty studenti by si měli mít možnost vybrat, kde by chtěli to dobrovolnictví dělat. Pro mě osobně to má smysl, že se tu setkávám s těma organizacemi, které to dělají tak, že si vyměníme zkušenosti, starosti, radosti. Vím, že v tom neplavu sama. Rádio, to chci taky! Židle, kočka, ramínko, beruška, strom, ryba, mrak. Vlastně ten projekt Dobrovolníci pro České Budějovice je pro mě hodně zajímavý v tom, že se tam spojily 4 dobrovolnická centra, která by v podstatě mohla každé pracovat samostatně. Ale tady se spojili a vlastně snaží se hledat společnou cestu, jak oslovovat ty dobrovolníky. Vlastně trošku pochopili, že víc hlav víc ví a má taky větší sílu. S dobrovolníkama já mám zkušenosti dobrý, poněvadž oni vlastně zkvalitňují život našim obyvatelům, který máme v našem zařízení. Tak je to setkávání s lidmi, prostě, který jsou kolikrát pestřejší než já. Takovou, já nevím, já tam mám prostě vnitřní pohodu, je mi s nima hrozně dobře. Já velice ještě obdivuju, kromě dobrovolníků, vlastně i jejich rodiny. Nazval bych to takový dobrovolnictví ve stínu. Jo, to se vždycky zamýšlím nad tím, když ten dobrovolník přijde do naší organizace, tak si říkám, co je ještě zatím, proč ten dobrovolník přichází. Dobrovolníci jsou pro mě lidé, kteří nejsou lhostejní k těm ostatním, k těm třeba i, které společnost považuje za slabé, ať už sociálně, nebo tím, že vzhledem k věku. Takže to si myslím, že tam je jejich obrovský význam. Pro mě to kus mě, styl života, nějak si neumím představit, že bych byla bez toho. Protože ti dobrovolníci, oni jsou tak jako trošičku zvláštní v tom, že přijdou a jsou nadšený a když jim dáme nějaké poděkování, něco s logem naší organizace, tak na rozdíl od nás zaměstnanců, který to máme pořád před očima, tak oni z toho jsou nadšený a v těch tričkách třeba běhají po ulici a tak. Někdy by se mohlo zdát, že to je třeba blázen. No, člověk, který nejen v dobro věří, ale dokonce ho i koná. Má tu sílu, tu myšlenku uvést do pohybu.
Mně se strašně moc líbí citát Jana Amose Komenského, který řekl, že sloužit a prospívat ti potřebným jest vlastností povah vznešených. A mně se líbí pohybovat se mezi těmahle vznešenýma lidma. Oh, I'll never believe that you made it bright.